a v našem povídání s panem doktorem Jaromírem Bertlíkem jsme se dostali na úplný závěr našeho pořadu. A já bych na ten úplný konec, než vám dám poslední slovo a nějaké doporučení pro naše diváky, budete moct tak nějak přes obrazovku ještě posunout dál do dvou zemí minimálně, do České a Slovenské republiky. Tak já bych se ještě zeptala, jednou bych se vrátila trošičku k tomu vašemu hlavnímu zaměření, to znamená tomu, že jste konzultant firmy Acuna. A vy jste na začátku, jenom jsme se toho tak lehce dotkli, že to je vlastně česko-kanadská firma nebo česko-kanadská společnost. Samozřejmě myslím, že mnohým z nás to slovo Acuna a Alveo něco říká, že jsme s tím už do styku přišli. Jakým způsobem vlastně firma Acuna funguje? Je teda opravdu jenom v Kanadě? Sem dodává nějaké svoje výrobky? Jakým způsobem je tady vlastně prodávají? Jak se tím můžeme dostat? Jak se můžeme objednat nějaký produkt zajímavý z Acuny? Acuna je kanadsko-česká, česko-kanadská společnost, protože majiteli jsou Kanaďané a Češi. Proto výroba... Jakže dlouho ještě... Od roku 1999. 99, dobře. V roce 1999 byla založena, čili už dneska 15. rok. A závod, výrobní závod těchto produktů je v Mississauze, což je část, předměstská část Toronta v jižním Ontáriu. Chtěl jsem říct, že firma má, nebo gólem, nebo ne gólem, gól to je špatný, to je anglické slovo, takovým přáním nebo záměrem firmy je vyrábět produkty na bylinné bázi, čili všechny produkty, které vyrábíme, mají něco s bylinami, nějaké byliny, obsahují byliny za určitým důvodem. A zároveň všechny produkty mají být co v nejlepší možné bioformě, bioprovedení. A většina našich produktů, nejsou to všechny, dnes už přibývá i produktů, které nejsou v tekutině, ale většina těch hlavních produktů je vyráběna v tekutině z toho důvodu, aby byly lépe vstřebatelné, polikatelné, vstřebatelné, stravitelné, ať už jsou to minerály, ať už jsou to vitamíny, ať už jsou to kombinace, ať už jsou to byliny, všechny do toho organismu přinášejí už zpracovanou formu, která se daleko lépe dostává k té cílové buňce v těle. Jasně. A říká, jako zaslechla jsem, už já to slavně řeknu zase teďka úplně, jdeme opravdu napravdu. Konkurence třeba vaše se zmiňuje, že jste tím, že jste z Kanady, takže to je ty produkty, že jsou potom třeba zbytečně drahý. Projevuje se ta cena nějak na těch produktech tím, že se vlastně dováží sem k nám, že se nevyrábí tady u nás, ale musí se dovést až z Kanady? Nebo nevyrábí se v Evropě? Já se asi budu muset omluvit, protože to opravdu není moje parketa. Ale z mého vlastního logického hlediska samozřejmě třeba doprava stojí trošku víc přes moře, než kdyby se vyráběla někde tady v Evropě. Ale to asi není ten nejdůležitější důvod ceny produktu. Ale tu cenu asi těch produktů znáte, takže když je tak jenom řádově trošku se srovnáte. Já se přiznám, že ani tu cenu pořádně neznám. To jsem se vás zeptala teda úplně špatně. Ne, já samozřejmě neznám úplně přesně cenu, nechci vypadat jako, že jsem neznalec, ale tak tohle protože není vaše parketa, já přednáším ve 14 zemích světa a každá zem má jinou cenu toho produktu z důvodů daňových, z důvodů celních a já nevím, jaké všechny důvody tam hrajou. Takže v Čechách řádově jedna lahev toho Alvea, ta hlavní cena je někde kolem 1300 korun, ale tak to není hlavní cena, protože je to dost velká láhev, takže to není příliš velká cena. Distribuce těchto produktů se provádí multilevel marketingem, čili to marketingová společnost, tak cena je vlastně pohyblivá. Ano. Pokud tomu rozumím, můžete takže získat třeba o 40% lacinější. Já se totiž ptám jenom proto, jakým způsobem je to dostupná cena třeba i pro naše diváky, a protože samozřejmě vypadá to, že ty produkty jsou velice zajímavé. Tak.
A zajímavý jsou, o těch bych mohl mluvit, o cenách už ho už. Jasně, takže o produktech zase necháme si to třeba na další díl, protože, jak jsem říkala už na začátku, dnes tady nemáme nic konkrétně na ukázku, abychom to diváku mohli ukázat, takže třeba se dostaneme ještě k tomu, že ty produkty velice představíme v nějakém dalším díle, to budu moc ráda a zajímá mě to, protože jsem sama zvědavá, co nám tady představíte. No a teď, protože už jsme, jak jsem říkala, jsme na konci, tak pane doktore, co byste tak našim divákům řekl takové nějaké poučení vaše z vaší naturopatické praxe, co říkáte svým pacientům nejčastěji? Co jim říkáte nejčastěji? A jak vy se vlastně ještě udržujete takhle? Takhle šlank? Proto jsem se pořád bavila o té tloušťce, protože mi připadá, že jste velmi štíhlý. Já jsem trošku změnil jídelníček, to je pravda. Já jsem trošičku změnil ty knedlíkové návyky, které jsem si odvezl vlastně do Kanady od maminky. Ale můžu prohlásit všeobecně, že každý z nás můžeme jíst všechno, co existuje. Akorát důležitý je fakt, že kolem nás je zhruba 2000 druhů potravin, aniž bychom si to uvědomili, ale v průměru statisticky prokázáno je, že jich jíme jenom 180 v průměru za náš život. My máme ještě 1800 druhů potravin objevit, vyzkoušet, ochutnat a podobně. Čili nemít denně nebo každý týden vepřový řízek na stole, ale mělo by se to měnit. A v krátkosti, co doporučuji svým pacientům, že náš jídelníček by měl vypadat asi tak, že 51% našeho denního talíře by měla obsahovat zelenina a ovoce v podstatě v jakékoliv podobě. Syrová, pařená, vařená a tak dále. 25% by mělo být na luštěniny, na rostlinné bílkoviny a těch zbývajících 25% na zbytek světa. Ať už je to dortík, ať už je to maso. Maso by se nemělo konzumovat v mých očích více jak na tom jednom talíři do 100 gramů. Zatěžuje to organismus, ale to je na další přednášky. A chraňme si náš imunitní systém, chraňme si náš mozek, to znamená doplňujeme minerály, které pomáhají správné funkci toho našeho mozku a provádějme očistu, ať už našeho střeva, ať už všech čistících systémů, játra, ledviny, plíce, kůže a tak dále. Ano. O té detoxikaci, jak říkám, už jsme tady mluvili mnohokrát a budeme ještě určitě mluvit, protože je to vlastně asi to nejdůležitější, co pro sebe můžeme udělat. No a my jsme začínali náš pořad přípitkem zdravého zeleného detoxikačního čajíčku, tak já myslím, že bychom tím dnes mohli opět skončit. Takže přátelé, dneska si zkuste dát na zdraví šálek takhle dobrého čaje a já myslím, že vám bude celý den dobře. Naschledanou. Na zdraví, naschledanou.
Podpořte svoji Šlágr jedničku v kategorii Evergreeny posláním SMSky v uvedeném formátu na číslo 900 0603 z České republiky nebo na 7036 ze Slovenska. Pro Dušana Grůňa hlasujte SMSkou ve tvaru Šlágr mezera E mezera 1. Na stanici čaká orchidejí pár. Sem ti